Ahojte ladičky. Já už jsem natáčela dřív. Já natáčím po 3/4, akorát, že bráchové jela prostý slova z pusy. Takže tak, musím natáčet znova, protože bych to nemohla vydat. Takže tak, něco tady mám už připravený. Dělám tady to. Takže třídíme dům, tak. Takže jdeme na to. Fuj. To vypadá jako mísa. Teda, proč jsem řekla. Co mám? Tenhle kufr. Třeba. Tak, do toho kufru třeba dáme věci. Nudlík. Pití. Pomalu. Tak. To je hezký, to instalujeme taky. Míč taky beru. Tohle. Třeba to. Klubok se tam nevejde. To jenom. Tak. Pardon, já jsem nemocná. Fakt omlouvám se lidi. Já jsem nemocná, takže tak. Tohle. Někdo to je? To ne. Já jsem totiž venku. Nebych někdo řekl znovu zprací slovo. Takže tak. Co vám mám? Tenhle baťoch je hezký. Taky vám třeba. Co tam vejde? Baťoch dám taky něco. Tohle pro mámku. Mluvám se. Další flaštičku. Kdybych měla málo. Nebo ne. Lidi, já to dělám, protože já to mám takový boring ten dům. Takže tak, jo. Já jsem to chtěla mít jako ty nějaký tam ty influenceři. Takže tak.
Jo, kečup vemu. Chci kečup. To je dost milé, jak se lotlo. Třeba... Tam co už mám, ne? Tady jsou 2 nebo co? Ježišmarja. Já nevím. Beru to třeba... Bo to bude dobrý, třeba ne, nevím. Pizza, jo. To bude pro malou, ona miluje pizzu. Nebude milovat pizzu. Jo, tak tam se tam vejde obě věci. Takže dobrý. Co dám tady? Ježišmarja. Já jsem mám z toho vyndala kečup. Já nesnažím tam ty věci v tomto koboka. A jo. Třeba mám zdobu tohle. Jo, jde se to tam. Spacák to už má. Třeba 2. 2. Ne. Tak fakt pojďme sem kašlat. Já se, když jsem neocla, tak jo, no to je no. Už to je skoro na konci. Takže, nebo už to je na konci. Jo, je. To na konci. Takže. Že mně se líbí tohle, takže to taky beru. Omlouvám se lidi, já si zpívám v hlavě. Kam půjdem teď? Třeba to jde. Tam bude málo věcí, takže to bude rychlý. To jsem se odležela tady. Jo, to bude pro malou, to bude hezký. No, bude chodit na balet. Nebo jakože má ráda balet. To bude bavit. To baví. A tady jsou nějaké hezký věci teda. Oblečení, to beru. To jsem měla ráda. To se mi líbí. Ten rozdám tam. Protože rodiče a brácha toho mají fakt hodně málo. Takže tak. Je to musím vzít, dobrý. Jo, lidi dál jsou diamanty. To jim tady vemu. On z toho sekře. To ne, to se mi moc nelíbí. Tohle.
policajt. Takže to videjko asi bude trvat hodně dlouho, ale jako omlouvám se. Já miluju ten secret. Na to dáte tak. Ježišmarja! A dáte asi mísu, ne? Nebo? Když tam není ta mísa, tak to tak funguje taky. Když tam není ta mísa. Hej, to tam nemůžu dát, takže já tady dám tu mísu, no. Tak. Co to je? Jo. Tak, tady to je asi vše. A jdeme dál. Kam půjdeme teď? Tady. Do obchodu, tam toho bude určitě hodně. Doufám, že se to tam vůbec bude vejít domů. Pardon. To bylo omylem. Miluju křičky. Tady jsou dvojčata. Proč ani je tam stav tam? Já nevím. Já miluju ten mlíka. Jako jsou mega dobrý. To kaboka, takže beru. Od všeho jeden druh. Takže takhle. No a to tady mám lidi rozázený. A řešte. No, nechal to takhle. Jo, počkat, já tady nemám tu mámu. Tak, dobrý. Tak. Tady jsou džusy. Teda mlíka. Tak. Třeba máme tady nákupní tašku. Doma. Šampon. No, takový tam ty dobrý šampon, takže jenom tam ty. Takže já beru tenhle. Jde. Tohle takytka je hezká. Beru. Co ještě? Dá se mu nějaký ty. Co to vůbec? Co to je ty televize? Asi jo. Mělo bych jíst, takže já beru všechno. Protože já vůbec žádný nemám skoro. Takže tak. To bude asi vše tady. Jo, počkat ještě ty. Tak to je vše tady. Kam se vrhneme teď? Třeba, já nevím. Tady. Tak. To je jedno. Tak tady to bude, když už jí začne mizet barva. Takže to asi beru.
Tak. Počkej, funguje to. Já nevím, já nechci to zkoušet. Ježišmarja. Para. Já je tady rovnou udělám počas. Dobrý. Kam půjdem teď? Tady jsem chtěla. Jo, tady určitě budu chtít hodně věcí. Nebo ne hodně, ale nějaké věci prostě, jo. Ne. Jo, tohle chci. Čekat. Tam ten kufr potřebuju. Ne. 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 Ježišmarja. Jahoda. Ne, tohle ne. Ten. Já jsem se teď skoro udusla. Omlouvám se, ale jako fakt. A to není z toho, jak jsem nemocná, ale prostě jsem spolkla nějak špatně slinu. A skoro jsem se udusla. Jo, tohle. A to jsou hnusné věci. Tady máme už asi všechno. Tak jdeme dál. Jo. Teď půjdem tady. Jo, jsem se bouchla do židle. Ale v realitě, jako myslím. Tady s vám mám mamku. Chudák máma bere tolik věcí. Jo, tohle, to je dobrý. To beru. OK. Tak vozíček. Ježiš Maria. Já jsem se si pěkně pamatuju. Tohle chci. Třeba svíčku. Co ještě vemu? Zadečko. To jsou CDčka, jaký je tohle? Je hamburgera. Tady to jako moc není. No tady toho moc není, co chci. Třeba
Ještě. To je vše. Ježišmarja. Tady to je hrozný v tom baraku, já to tady nesnáším. Tak jdeme dál. Kam půjdeme teď? Tak tady. Tak tady to bude těžký. To je skvělý rudlík. Rudlíku už máme dost. Nebo mám dost. Nechci. Tak. Nechci. Nebo pro malou třeba kostým, jo, ale jako tam prý moc velký. Tak. Nechci. Taky. To všechno nechci. Takže to dám sem. To dám. Korunka. Nechci. Tak, to jsou věci, které chci. Tak. Nechci. Chci teda. Taky chci. To je vše. Takže zpátek. To je no. Tady beru třeba chipsy, nevím, nebo něco. Třeba to doplním někde jinde tady. Třeba, ty diamanty tady jsou hezký. Když vám mohu, ne, tady jde. Fuj! Mimino. Nevím čo. Teď tohle. Co to je? Nic. Tady je. Ježišmarja, tady je tohle. Tak. Taky nic. Tady taky já se naberu asi. Protože to nejde. Obrazy? To nebo ne? Ne. Počkat, co? Jo, ne. Tak. To bude všechno. Takže dáváme tady mamince.
jsem omylem hodila tu korunku do koše. Asi, možná. Nevím teď. Jo, asi ne. Nebo já nevím. Možná jo, možná ne, já absolutně nevím. Jejdo. Ježišmarja. Jak to tam bylo? Tak, to dáme se tady. Já neumím mluvit. Nebo umím, ale jako sranda. Prostě víte, co myslím, ne? Tak jdeme dál. Kam půjdeme teď? Tady. Takže, kde tam budu? Trvá hodinu. Čekat, jak udělat sushi. Okurka a rýže. To je sushi. Mě to někde nenapadlo udělat. Takže když se vemu salmona, nebo rybu a rýži, to udělá tohle. Je takhle. Jo, tak já jdu třeba teda. Ježišmarja, co to furt říkám, já neumím mluvit. To je dobrý. To je fakt dobrý. Nebo prostě, to bych jsem chtěla. Ale nemám teď to dát. To patří, nebo dám k něm do ledničky. To taky. Lednička. Tak počkat, to už jsem vzala. No takže tak. A mám dost věcí. Už potřebuju další postavu. Takže byla ve školce, jo, ta malá. Koho se vemu? Tak tátu, protože ten někam nešel. Kost. Byla jako máma. Takže motýlek tady je. No tak tady se už nic nevemu. Jim tašku ukranu. Nebo ne. Tak nic, tak jdeme někam jinam. Kam půjdu teď? Já už jsem to celý prošměděla, že? Jo. Takže teď jdeme do Sea Life. Třeba. Tak. Tady jsem já to dělám jako plišáček. No. Jakože nemrká, jo? Bo on je fakt ale roztomilej. V rohlu bych jsem se vzala, kdyby to šlo. Ježišmarja. Nejsou žádný věci, které se můžu vzít, počkejte lidi. To se nebude, že tady. To není. Hej.
třeba tu beru taky. A jdeme najít nějakou krabici. Tady. Rovnou. Nemu. Tak. No, kam půjdeme teď? Třeba, do Kraba. Do restaurace. To je hezká svíčka. Záchody jsou hezký. Třeba, tohle z toho olivy. Tak, beru. Olivový oil, nebo oil, nevím. Zapomněla, jak se to jmenuje. Tak. To jsou krabové, já nemám ráda kraby. A co? Čekat. Fakt. To funguje. Kde to je? To tady není. Děláme to z tohohle z toho. A tady půjde. To mě napadlo teprve teď. Já vůbec nejsem to kaboka hráč moc. Protože mě to nudí. Jako hrát to kaboka je nuda. Ale jako když vidíte tam ta videa, tak jako se vám to strašně třeba chce hrát, že jo. Jako, že to je jako kdybych se to, takže to je hodně lehký to udělat ten barák, takže to vypadá jako zábava, jo. Ale přitom to je úplně nuda. To je těžký. Takže to musíte dělat 10 000 hodin snad asi tak. Takže tak. Co tady mají? Co tady je? Vedlička. Co dál? Nahoru. Sweet. Paddleboard. To je hezké ještě k tomu. Proč tady prší? Počkat, lidi, znáte tam toho pána, který je oblečený za banána, ne? Zkusili jste někdy, že jste mu ten banánový kostým sem dali? Já jo. Hele. Vypadá takhle. Takže, tak. Many. A to někdy dělala jako Ježišmarja, to je jedno, stejně to nic nechce. Takže jdeme dál. Teď půjdeme do nemocnice. Tak. Počkat, já jdu zatím odsud. To udělám. Jo, ten jsem secret znáte, že jo, lidi. V nemocnici asi nic nebude. Ježišmarja!
Omlouvám se lidi, mě to zabrat trošku blbne. To jsem nevěděla. Tak. Ne. Tohle. Ne. Tady nějaké věcičky na praní, Vemem nos. Tak se z toho nikdo neto. Víte, co ne? Tady ne. Medvěd. Ta myška je hezká. Tak jdeme tady se podívat. To nefunguje. Jedno. Až nepůjdu do té bažiny. Tak. Fuj. Jsou asi nějaký orgány, nebo já nevím. Nějaký monster. Okurka. Ne. Počkat, co? To mění barvu, počkejte. Jsem zase něco? Když to je, já nevím. Jdeme dál. Dalšího patra. Vemu tohle. Dobrý. To jsem se už všimla. To jsem tady udělala, ale jako já jsem prostě zkoušela nějaký sekrety, tak já jsem ještě neměla kanál. Já jsem začátečník kanálu a z toho mýho kanálu, na YouTube kanál to je, a ne kanál jako třeba někde. No a jsem začátečník a prostě už natáčím normální nový videa. Ne jako normálně, jako třeba jaký videa, ale já myslím jako série třeba už. Fakt dobrý, nebo fakt divný, nebo já nevím, jestli to je divný, nebo jak to je. Půjdu odsud, a tady je tohle. To beru, tak. Další myška, doktorek.
Hezký. Tak tamto seruška zapomněla ve školce baťužek, tak vyberu tenhle rovnou. Čekat. Tak jdeme do dalšího patra. Takže tady nic není, nebo nebylo. Jo, tady jsou ty zmrzliny. A se vždycky říká, že je někde vému, tak teď je vému třeba. Já jsem ji měřila. Hej. A to je, no. Tady má oblečení. To jste neslyšeli? Yeah. Dobrý. Jdeme do dalšího patra. Počkat, ještě ne. Ještě nejdem. Další patra. Tady jsou plišáci totiž. Což je pro dcerušku. Tak. Dál. Tady třeba. Já nevím, co tady, akorát, že to je. No to je jedno. Tady nic není. Jo. Tady. Taky nic, nebo? Nevím, co tady je. Tady. Jo. Fuj. Já nemám ráda vidět orgány. Tak. Čekat, to je už poslední patr, že jo? Nebo? Asi jo. Jo, je to. A jestli třeba chipsy. Počkat, co to je? Tohle. OK. Ježišmarja. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. Já jsem nějaký omylem dala těm zvířátkům, takže to snědli. Omylem. Takže jde.
Jdeme dál. Robo. Jdeme do Roba. Já tady si to pamatuju. Tady byla nějaká tam ta místnost. Tady. Akorát, že já se zavřela a já jsem zapomněla ten kód a jsem jí na to vyhledávat. Takže si to vy vyhledáte dneska se mnou. Takže to znamená, že takhle musíme věc Toka Boka na YouTube. Jo. No počkejte, já nemám Wi-Fi. Ne, počkej. Jo, vlastně nemám. Jsem vlastně venku, já zapomněla. Na zahradě prostě. Daleko, dál od baráku. Tady jsou 2 chaty, víte? Takže tak. Já jsem tam vzadu. Dál od naší chaty, takže tak proto. No, já nebudu se zdržovat a dělám tohle. Tohle pro bráchu. Ježišmarja. Jo, počkat pro tátu. Já jdu. Tak. Hej, co jsem to udělala? Pro mámu. Má ráda banán. A ještě jdu. Tak nic. Je to pro starší Sagaru. Nevím, co to je, ale asi má to. Nevím. Tak. A berem. Tak, teď to můžeme jít vybavit domů. Tam něco vrže, ale to je jedno. Teď to jdeme domů dát. A běžte na part 2 potom, nebo přijděte pro part 2 potom, až to videjko skončí, vydám zítra, možná, nevím, uvidím. Až prostě bude mít náladu, dám vám vědět. A jdeme se na to vrhnout. Takže já jsem totiž zapomněla, jak vypadá malý Sagry pokoj. Takže tak. Tady je pro ségru. Tady to dám. Tady je taky pro ségru. Tady. Takhle je moje. Malá ségra. Starší ségra. Tak. Tady je. Malá ségra, malá ségra, malá ségra, malá... What the fuck? Omlouvám se. Malá ségra, malá ségra, malá ségra, malá ségra, to jdem semka, na výstavu, nebo sem. Tak, mám to taky. Tak, velká ségra.
malá ségra, jejdo. Malá ségra, máma, brácha, starší ségra, dělám potom, jo, to bude asi pro tátu, nebo? To je jedno, třeba bráchovi to tam dám. Brácha, táta, máma, táta, protože brácha toho má už hodně. Jo. Starší ségra a všechny a pro malou ségru. Taky pro malou ségru. Takže pro velkou ségru ten baťoch. Jo, rovnou tohle celý. Ne, počkat, celý ne, tohle prostě. Kam to dáme? Tady. Jo, tady. Takhle. Skříně. Co taky pro velkou ségru. Dám tady. Jak dám sem. Tohle je pro malou. Radši. Což ji dám sem. Tak, tohle to dám. Z toho. Čekat. S tím musím pohrát. Tak. Jo, ne, vlastně koupelna. Ne, vlastně není koupelna tady. Je koupelna tady. Já zapomínám, kde nějaké věci jsou. Takže se omlouvám. Maska. Tak. Tady je pro rodiče. Tak. Tohle je pro mámu, tohle je pro tátu. Pro malou ségru. Pro mámu. Jo. Tam bagl je pro starší ségru. To dám je to třeba sem. Tak. Jdeme dál. Menší ségra. Je to třeba. Já nevím. Nemá tady hodně věcí teda. Třeba tady pro kočičku, nebo já nevím. Tak tady je pro ségru. To jsem. Tohle. Taky pro malou ségru. Ty jdem takhle. Jestli to jde. Ne, nejde. Počkat. Představím poličku. Tak třeba. Míč to dáme. Kam dáme míč? Absolutně nevím. Tak třeba sem. Na dračku dáme k rodičům. Ježišmarja. Tak. Starší ségra.
skříně. Malá sekra. Kam mi to dám? Třeba taky sem. Počkejte. Nápad. Takže ona tady bude mít více věcí. Já jí tu polečku udělám větší. Jedu. Později tam dám. Tohle třeba, doufám, že se to tam bude vejít asi, jo. Zkusím. Dudlík ještě. Jo, vejde. Dobrý. Tenhle kufr je pro tátu. Pro mámu asi dohromady, absolutně nevím. Nevím, to jsem. Tak je tady to pro starší, protože ona má radši takový srdíčka a tak. Takže taky to dáme sem. Jdeme na tohle. To jí dáme tady. Tak. Tohle je pro všechny. Ježišmarja. To spojila, tak to tady musím vyhodit. Škoda jídla. Tak. Ježišmarja. Já z toho zemřu. Snad. Teda možná. Tady budou obrazy. Počkejte. Tady dáme rodičům obraz. Takže tak a dáme jim takhle. To bude. Jo, takhle. Tady to bude pro starší ségru. Tohle to pro mladší. Dáme třeba takhle. Jo. Starší ségře se to nevejde. Tohle. To bude tady. Takhle. Jo. Nebo ne, počkat. Tak. Teď dáme malý ségře. Jejdo. To nechtěla vyhazovat. Čekat. Takhle. Jo. Dobrý. Čekat, to je žebřík, nebo je asi jo? Čekejte. Tak. Teď. Ten kam dáme třeba, tady to teď položíme. Chvilku. Má se krát máma. Má se gra brácha. Koho to bude? U rodičů? Já absolutně nevím. Já nevím, lidi. Kam se to vyjde? Třeba tady k ségře.
My to dáme třeba tady. To voní, nebo tady. Tady byly její hlavy. Šabáka ještě. Jako, jak se mám doříkat, ale jako ten šampon vypadá trošku divně, ale to je jenom. No tak dobrý. Jde tady do venku. Ano. Dám se do koupelny. Takhle. Čekat. Tady dáme poličku na šampóny asi, ne? Asi jo. Na mýdla prostě. Tak. Papaťová maska. Tohle dám tady. K tomu klidně jako můžeme předat ten ručník, mě to je jedno. Klidně jo. Čekat, tak já tady. Čekat, co tady vůbec je. Měl bych být. Nebo? Já teď nevím. Já absolutně nevím, lidi. Asi jo, asi ne, nevím. A jestli ne, tak sorry, teda omlouvám se. Tak asi ne. To nevadí. Jejdo. Třeba tady bude na pletení. Jo. Kam to dám? Třeba to dám tady rodičům. Tak.
nesnáším. Být nemocná. Vyměním. Teď nejsou Vánoce, takže tak. Ten z toho si vyhodím. Kdyby něco máme víc, tak. Lodi to mám ráda, hele. To je dobrý. Jo, na to může tancovat. Třeba má telefon. Nebo ne. Já teď nevím asi, jo. Ale tohle ta malá ne. To je jedno. Čekat mám. Jo, mama. Je táta. Jej, do mě spadl tablet. Je. To patří do koupelny. Tak. Tam to dáme sem, nebo ne? Co tady dát, lidi? Ježišmarja. Tak. Teď tady. Ty věci. Hej. Tak. Tady má výstavu. Budeme malovat projekty. Se za ní. Máma to neví. Tak. Jdeme do 3. patra, protože brácha to má dost věcí. Tak. Jo, tohle to patří. Tak to nebudeme mít. Tyhle ty. Jo, on tady má jenom telku, počkejte. Tady je tak tohle, ale co se tady nevejde. Že bychom nevím. Počkat, jak to uděláme? Jak to udělám? No, jak to vyřeším? Potom prostě teď se to nějak udělá. Tak, na tohle to použijeme moje všechny prsty. Jdu. Spadlo.
Jo. Tak. Tu. Spát. Tak. Tady mu dám oblečení. Tak. Jdeme do prvního patra. Tak. Chvilku tam budem. Počkat, to trvá už přes 1 minutu. Je tohle to nesnažím nový poštáře. Akorát to tam jde teď špatně. No, teď to vypadá nosně. To je jedno. Dva kočárky. No, řešte proč. 2 kočárky, já taky nevím. Nebo tak 1. Dělám. Jo. Ten kombařec jsem dala pryč. Tak. Ježišmarja. Tak. Tak. Je tam to jahodový mlíko? Já nevím. Ejdo. To je hezká, ale já nevyhazuju. Což je tohle. Tak. Ne, já jsem to vyhodila. Tady. Čekat. Já mám nápad. Tady furt někdo řve. Mluvám se. Ale tady dáme takhle stůl. A na to dáme tohle. Tak, tady se děti můžou dělat tu. Tak. A nalít se plnou ledničku teď. A ještě táta přinesl další nanuky. Takže tak. Počkat, já jsem řekla našel nebo přinesl těch nanuků. Ne, já jsem... Tak tady budou jenom 3 balíčky. Jedem sem. Tak. Tady je pro malou baťůžek.
tak. Teda ten baťužek pro malou. Tady dám tohle. Olivový ten. To se tam nevyzná, nebo nevyzná. Tak. Jo, tak to se tady nějak nevejde. To dám sem. Sem. Svíčku. Tohle. Tam. Svíčku dám sem. Mlíko. Dám. Tady už nevejde. Dám sem. Tak, čipsy tady taky nebudou. Tak. Házovem. Tak. Dáme ty tam ty malý. A to je vše, takže ahojky. Ahojky.